Příjemný a den, deň, prijatelé. a vítám vás v našom ďalšom dieli podcastu Teorie peněz. Moje jméno je Matuš Kuchálik a dnes sme si k nám pozvali experta na vyjednávanie pana Radima Paříka. Radíme, dobrý den. Dobrý den, Matuši, děkuji za pozvání. Ja ďakujem, že ste přijal pozvanie. Na úvod teda len krátke intro. Vyjednával ste za Schwarzgruppe, kde patria aj Kaufland a Lidl. Stovky zmluv za miliardy korun. Je to tak správne? Možná i víc než za miliardy korun. Možná i víc, desítky miliard. OK. Riadil se taktiež strategický rozvoj Kauflandu vo východní Evropě a absolvoval jste několik kurzů, které využívají FBI strategii vyjednávania a dnes pomáháte firmám a jednotlivcům s přípravou na těžké jednání. To vypadá, že jste se připravil. Snažil jsem se. <laughs> Mimochodem, Matuš se mě hned na začátku zeptal, já jsem vyprávil, jak jsem si zranil palec A Matuš se mě zeptal, to bylo v sobotu, jestli jsem byl střízlivý. Takže kdo vás takhle informoval? Ale my právě robíme si velmi detailní research, když robíme podcasty, takže máme svoji lidi. Budeme muset uzavřít ty unikový trasy a hlavně smazat ty fotky z internetu. Zase. Radíme, když jsem vás viděl v České televizi, napadlo si mi už jako jednoznačný kandidát na dnešní tému. výjednávání naši klienti, ľudia, a mladí v našich, co se týká, kteří nás sledují, řeší dennodenně. Ale vás tak jsem opýtať z toho vašeho pohledu, proč je vyjednávání v životě celkovo tak důležité? Protože když bychom nevyjednávali, tak bychom nikdy nemohli dostat to, co chceme. A my jsme všichni vyjednávali od malička, vy taky. A vyjednáváte o všechno. Vy jste dokonce musel vyjednávat, abyste mohl být v nějakém podcastovém studiu, abyste mohl natáčet. Musíte vyjednávat s hosty, musíte vyjednávat s přítelkyní vaší doma. Musíte vyjednávat v biznesu, bez toho by to nešlo. Vyjednáváte, když si jdete koupit auto, byt a pokud nevyjednáváte, tak se vlastně nedivte, že jste nespokojení. To je zajímavá myšlinka. A je to tak, uh, protože mám taky pocit někdy, že v našem zaměpěstní šírkách, na Česko na Slovensku, slovo obchodník, jestli děláš vlastně sales, děláš obchod, je někdy také trochu vlastně, lidé se na to pozerou cez prsty, a keď, jako jste vypovedal, v životě vyjednáváme stále, že ne nevyjednáváme obchodník, ale vyjednáváme právě o zvyšování platu, o lepší podmínky, keď jsem freelancer, o tom se vlastně nezbavit. Takže jaké jsou také ty základné pravidla vyjednávání, které by každý mal dodržovat, keď vyjednáváme ohledně čokoliv? Dobrá zpráva je, že vlastně všichni, co na to koukají, a i vy, když vydáte ten rozhovor, tak vy všichni jste excelentní vyjednávači. A to, to je právě proto, že vyjednáváte neustále, každý den máte obrovskou praxi a pokud vám někdo říká něco jiného, tak vás balamutí, že vám a chce z vás vytáhnout peníze. Ten háček je v tom, že my se bojíme. My se bojíme, jak budeme vypadat potom, my se bojíme, aby jsme třeba nepoškodili na druhé straně vztah, my se bojíme toho, aby dopadl ten biznis, třeba my se bojíme, aby se nenaštval, nenaštval šéf, vy se bojíte, když vyjednáváte s přítelkyní o, o, o to, aby ona se nenaštvala na vás, třeba abyste nemusel spát na gauči, vy měříte 2,50 m, jak jsem viděl, takže každý gauč je malý. A, a to je ta první chyba vlastně. My nemůžeme vyjednávat se strachem a nesmíme vyjednávat ze strachu. To velmi důležitý pravidlo a my, když bychom vyjednávali ze strachu, tak začneme dělat chyby. A když bychom vyjednávali se strachem, tak budeme zbytečně ustupovat a nemáme šanci dosáhnout toho, co bychom chtěli. Když se bojíte, nemůžete sednout do auta, nemůžete sportovat třeba, nemůžete plavat, protože byste se mohl utopit a nedává to žádný smysl. Když se bojíte, nemůžete ani žít protože to bychom nemohli začít ani žádný vztah vlastně, protože bychom se báli, že ona bude nespokojená, nebo že nás opustí, nebo že nám zahne, nebo já nevím, nebo že se nám bude pak líbit nějaká jiná, nebo že za ní utratíme moc peněz, protože prostě strach tam nepatří. A to je ta první úplně největší chyba, kterou lidi dělají. A často jdou vyjednávat o tom, co chtějí, až ve chvíli, kdy vlastně jako musí. oni jsou ve slepé uličce, už se nehýbou z místa, jsou emocionálně zablokovaní, tak v nich to bouchne celý. A řeknou tak a teď teda jim řeknu, kde vysí kladivo, no a ještě se jim to nepodaří, protože už jsou v tom moc emocionálně. Ta, to druhý pravidlo, který my vždycky máme, je, že vy se musíte připravit. To je velká chyba, že lidi, vlastně začíná to tak, že lidi mají dostatek času na to, aby poslouchali sami sebe, ale nemají vůbec žádný čas na to, aby poslouchali ostatní. Má to ale jeden háček, vyjednávání, mimochodem obchod, biznis, tak je to o informacích. A Matuši, vy když mluvíte, tak se nic nedozvíte. A když se nic nedozvíte, nemáte informace. Když nemáte informace, jak pro Boha chcete vyjednávat. A my se připravujeme velmi detailně. Čím složitější a komplikovanější projekt to je, tím více připravujeme. V každém případě, ale v té přípravě, vy musíte vědět, co chcete. Jako často to ty lidi nevědě, nevědí. Nevědí. Oni, ja, oni prostě přijdou a řeknou, no já bych chtěl víc peněz. Je. A řeknou, no dobrý, a kolik to je? Já tak nad tím jsem ještě nepřemýšlel. Je. Tak asi 40 tisíc třeba. Takže když ti dají 39 999, tak to neberš. Jo, to bych taky vzal. Takže, takže vy musíte vědět, co chcete. Když to nevíte, nemůžete se divit, že to nedostanete. A potom ta druhá část té přípravy velmi, velmi důležitá je... A souvisí to se vztahem, že lidi se nezajímají o toho člověka, který je na druhé straně. Nezajímají se o něho v přípravě, neví, kdo to je, neví, co ho baví, neví, jak žije, neví třeba i co jsou jeho konfliktní témata, těch dneska může být spousta, může to být od prostě Spartaslávie přes maso, nemaso, gender, ne gender, a teď já nevím, prostě až babiš nebo topka, a to jsou všechno věci, které bychom měli vědět, už jenom proto, že to, že naproti mě vy sedíte, jako řekněme, a vy jste ze Slovenska tak ano. jako typický pravověrný volič Fica, a tak já na něho přece nebudu plivat u toho stolu, když se s váma chci dohodnout na něčem jiném. To, to by nedávalo žádný ano. smysl. A ta třetí věc, to pravidlo je, že i když už ty informace máte a máte představu, co to je za člověka, a víte třeba, jak se daříte jeho firmě, tak si nemyslete, že toho víte dost. My to vyjednávání dělíme do fází. Takový jako dobrý lektor vyjednávání vám řekne, že vyjednávání má čtyři fáze. Ti kteří, ti, kteří tu a tam mě sledují, tak si myslí, že jich šest a my teď všichni víme, že jich sedm. Mm -hmm. A jedna z těch fází je analytická fáze. To znamená, my během toho vyjednávání víme, co se potřebujeme ještě dozvědět. Máme na to nachystané otázky a ptáme se vás, protože to nám pomáhá vytvářet si celý ten obrázek toho, jak by bylo možné společně vytvořit dohodu. Protože my ve vyjednávání se nesnažíme nikoho přetlačit, někoho přesvědčit, proba někoho nepřesvědčujete. Jak někoho přesvědčujete, tak ho přesvědčujete o své vlastní pravdě a to nejde. My řešíme to, že mezi sebou máme nějaký konflikt, máme rozdílný pohled na věc a třeba je to cena nebo já nevím, splatnost, nějaké podmínky ve smlouvě a tenhle ten konflikt my společně musíme vyřešit, protože já ho nevyřeším bez vás a vy ho nevyřešíte bez mě. A vy jste na začátku zmínil ty obchodníky a... U těch obchodníků obchodník je neuvěřitelně těžká a tvrdá disciplína. Si vážím vždycky všech dobrých obchodníků, kteří to umějí dělat. Já to neumím, já jsem hrozně blbý obchodník, já neumím prodat nic. A velká výhoda je, že když jste excelentní vyjednavač, tak vlastně málo kdy můžete být dobrý obchodník že máte zarámovaný to myšlení jinak. Já jsem teď seděl tady za rohem v kavárně na snídaní se svým dobrým přítelem Karlem Pošívalem, to je šéf pražských policejních vyjednavačů, člověk, který vyjednává o lidský životy, prostě hmm. úplnej masakra úplný masakr s ním byste měli dělat rozhovory, ne se mnou vlastně, protože tam nejde o prachy, tam jde o životy, když nebude u lidi, nebudou ani prachy. A, a on taky není obchodník. On je excelentní vyjednavač. A my to prostě neumíme. A i jsme se o tom bavili, jo, vlastně, jak je to možné, že někdo někam zavolá, zvedne telefon, udělá cold call uh, a uloví někoho na druhé straně, který říká, jo, matuši, ty jsi dobrý borec, přijeď. A na druhou stranu si ale musíme uvědomit, že obchodník není vyjednavač. Obchodník má velkou šanci být velmi dobrým vyjednavačem, ale není to, protože vyjednávání je disciplína, je to exaktní disciplína, učíte se to, trénujete to. V civilizaci se to dokonce studuje na vysokých školách, představ si. Jo? Mm. To prostě není, že si koupíte knížku od Krise Vose a už jste vyjednavači, tam se to opravdu hloubky studuje. A mimochodem, jeden tip pro ty, pro posluchače, když na nás koukáte, to je jedno, u koho se rozhodnete naučit se nakonec vyjednávání, ale prověřte si, odkud to ten člověk umí. Určitě jsou dobří lektoři i v Čechách, i na Slovensku, i za našima hranicema, a jsou i špatní a těch je víc. Mm. A oni to učí tak, že si přečetli právě jednu knihu a pak, pak tady vyprávějí moudra a nemají to, nemají to vyzkoušený, nemají to za sebou. Je tam ta prax, jasně. No a to poslední pravidlo, k velmi důležitý pro vyjednávání, je nechte ego za dveřmi. My jsme se o tom bavili, že, vlastně v Čechách a na Slovensku to ego je hrozně, hrozně jako sloužitá věc. Na Slovensku ještě o něco víc. A je to daný prostě, je to daný tím genetickým podkladem, kulturou i, návykama. Jde o to, jestli ta společnost dřív, byla víc patriarchální nebo matriarchální. No a to ego, vy když jdete vyjednávat, v tom vyjednávání nemá co dělat. Vy musíte být nejpříjemnější vyjednavači u stolu. Jakmile vám začne jít o svůj status, o, o váš, jak budete vypadat, jestli vás nepomluví na konci a abyste měli pravdu, tak nemůžete vyjednat nejlepší možný výsledek. Směřujte na cíl. až budete odcházet z té vyjednávací místnosti, tak si to vaše pošlapaný, zaprášený ego zase vemte, oprašte ho, pohlaďte ho, vykoupejte ho, pomazlete se s ním a až doma si poplácejte po ramenou, že jste to vyjednali dobře. Já vždycky říkám, ať si ty lidi odnesou dobrý pocit a vlastní ego, my si odneseme peníze. Radíme, vy jste říkal ten první bod, a už jsem prepol do češtiny, takže zpět do slovenčiny, vy jste hovoril ten první bod strach. Ako se s tým strachom dá pracovat? Protože to vidím dennodenne je u našich klientů, kteří se boja povedať si o vyšší plat, alebo v případě těch freelancerů boja se povedať o vyššiu hodinovou sazbu alebo vyššiu sazbu za projekt. Presne, presne to, co jste povedal vy, ako to bude vyzerať, že nastane konflikt, Uh, a další, další strachy, tak jako ten strach nějakým způsobem uh, utlmiť alebo mu čeliť? Tak za to jsem taky zmiňoval, musíte vědět, co chcete. Ono, I ta obava spočívá z toho, v tom, že vlastně ty lidi přesně neví, co chtějí a o co by si mohli říct. Ta druhá věc je potom, stejně jako když ližujete, jezdíte v autě nebo hrajete třeba basketbal, tak když jdete poprvé házi šestku, tak kolik jich trefíte, když se deseti pokusů. Takže vy to musíte zkoušet a to ještě po malých pokusech. Takže že jo, to v basketbalu taky nikdo nezačíná házením šestky, ale začne bůh tak aby, aby, uh -huh. aby, aby, trefil koš, aby věděl, jak ten tam dopadá. A to je přesně ono, my to musíme zkoušet, my to musíme vědomě zkoušet a posouvat si ty svoje vlastní hranice, protože až když přijde na to vyjednávání, kde vám o něco jde, o váš plát, já nevím, freelancer, o peníze, nebo třeba o podmínky smlouvy, nebo řeknete, já bych potřeboval, protože budu mít hypotéku, tak bych potřeboval, abych s klientama uzavřel smlouvu aspoň na rok, aby banka viděla, že tam je nějaká příjmová jistota tak vy už musíte mít ty lehčí věci na naskoušený. Nemůžete hned vjet do zatáčky, kde je voda uhum. a myslet si, že to zvládnete, to dostanete 100% a nedopadne to dobře. A tím, že to budete zkoušet, tak budete posouvat svoji vlastní hranici stresu. Ono totiž, ty dohody nekolabují na tom, že byste něco chtěli, ale dohody kulabují na tom, že jste ve stresu, že v tom máte emoce že použijete potom nevhodný tón nebo formulaci. Mm -hmm. A na druhé straně člověk řekne úplně jednoduše, Matuši, sorry, ne. No a ty lidi říkají, no a co teď, když mi řekne ne. To, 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 to již nic neznamená. Ne, je dobrý. Jo. Mm -hmm. Dokud tam s váma sedí, tak je svět absolutně v pořádku. A tohle to, když máte a máte to natrénovaný, tak máte výrazně větší šanci, že se přestanete bát. Existuje studie na Harvardově univerzitě, a ta říká, že vy můžete, já to ještě vrátím zpět o jednu větu, nesmíte si říkat, uklidni se. Jo? Vy tam mm -hmm. se budete rozdýchávat předtím, ale no, vys, budete říkat, Matuši, prosím, jo, uklidni se, jo, to bude, tak pro prostě nás to nefunguje. Jo? Pokud mi nevěříte, tak až půjdete domů, vy třeba dneska, a třeba přítelkyně se lehce naštve nebo něco, tak jí zkuste říct, uh, uh, prosím tě, uklidni se. No a pak počítejte vteřiny, než dojde, ne, ne, než dojde k tomu, že ona se rozběhne, skočí na vás, obejme vás, jo, hodí vám i nohy kolem lopatek, dá vám pusu na čelo a řekne, to jsem přesně potřebovala. Takže to si nesmíte říkat. Naopak, ta studie na Harvardově univerzitě říká, že vy to máte přetavit v, jako ve vzrušení. ona jako pro excited, nevím, jaký je lepší slovo, mm -hmm. ale takový lehký vzrušení, že vy se vlastně na to těšíte. A my tomu říkáme chuť ke konfliktu. Vy musíte mít chuť ke konfliktu. Dá se na to těšit? Dá, když zkusíte, jak, jak je konflikt sexy, vlastně, mm -hmm. tak se na to těšíte. My to trénujeme s lidmi, já vždycky říkáme, řekni, co chceš, napočítej do tří, pak se pohobl, pohodlně opři o to operadlo té sedačky a vychutnej si konflikt. Tam nejen uvidíte, jak začnou růst ty emoce, jak se jim zpomaluje ta krev v těch žilách, jak jim tuhnou šlachy, jak se jim zúžilou zornice. A ty přesně ta situace, kdy jste začali vyjednávat. Dokud tam není emoce, nevtáhnete ty lidi uh, a je to takové jako logický povídání o tom, co by bylo možné. Tak nás to není vyjednávání. To je projektový management. To s vyjednáváním nemá nic společného. Uh -huh. Vyjednáváte ve chvíli, kdy řešíte konflikt. A když máte s někým konflikt, a to není nic pejorativního, to je, že prostě ano, máme rozdílné ano. zájmy, uh, tak v tom je nutně emoce. Protože jinak tam není konflikt. Takže typicky, keď chce zamestnanec si vyšší príjem, pozve si manažera, chcel by som s tebou niečo prebrať, konkrétně třeba z moju budúcnosť, tak už vlastne nejedná se ešte o vyjednávanie. Je to prostě na za začiatok nějaký rozhovor, který nemusí úplně být konfliktní. Rozumím tomu správně? No, ono, pokud si ho jenom pozve a neřekne, co chce, tak ano, tak to není vyjednávání. Ano. Pokud se s ním sejdá řekne, co chce, tak otevřel vyjednávání a tam musí počítat s tím, že tam ten konflikt nastane, protože manažerské, my na to nemáme budget. Přidali jsme ti přece před pěti lety, takže jako. Uh, a vyděláváš nadprůměrně podle tabulek, ano. a my jsme to neudůvodnili interně a, a tak dále. Ano. Takže ten, jako ten největší problém v tom, u těch lidí je, že oni tam přijdou a nemají to vůbec vyzkoušený. A máš se vyzkoušet doma s partnerom? No alebo... Jistě? Normálně vy asi půjdete říkat o, o, víc peněz. Tak vezměte dva mobilní telefony, svůj a přítelkyně, zapněte to, začněte se nahrávat. Ona bude člověk na druhé straně, vy jste vy a vyjednávejte s ní. A pak si to puste před spaním a řekněte si, jestli takhle chcete skutečně vyjednat. Protože tam bude hrajete tu situaci, jak to fakt bude probíhat. A uvidíte, jak tam blekotáte, jak nevíte, co máte říkat, jak je vám to trapný vlastně, jak najdou jste automaticky ustoupil ze svých pozic po prvním ne. A tohle je asi ta nejjednodušší metoda, kterou můžete udělat. A pak si to prohoďte. Pak si to prohoďte. Pak vaše přítelkyně bude matuš a vy budete člověk na druhé straně. Ona bude chtít ty peníze. A vy vlastně musíte i vědět, jak pravděpodobně na to bude reagovat člověk na druhé straně. A to nepoznáte, dokud si to nesehrajete. Eh, jinak velmi zajímavé, protože vyzněvá to velmi jednoducho, ale dovolím si tvrdit, čisto z mojej zkušenosti, subjektivní názor, že 99% lidí tu přípravu takuto na to navýšeně platu, které jsou, prostě každý by to chcel, nespraví a právě potom nastávají přesně tyto věci. Um, ano? Oni tam totiž jdou s tím, že na to mají právo. Aha. A pokud si myslíte, že na něco Řek. máte právo nebo nárok, tak nemůžete vyjednávat, protože vám nejde o cíl, ale jde vám o vaše ego. To je jako ten zlomový moment. A, A pak se taky zablokují, protože když vám šéf řekne ne, tak to ještě vůbec nic neznamená. To je stejně jako, když jsme se vrátili k těm přítelkyním, tak vám taky každá neřekla ano. Kdyby vás. Ta, která vám řekla, nekdyby vás to pak zablokovalo na věky věku, tak to byste měl smutný život. <laughs> Máte skvělé příklady, radíme. <laughs> není, není to katolický podcast. zatím ještě jsme nešli do těchto. Dobre? Ale jenom děli jsme šli, ano. Nevadí. Chcem se opýtat. Češi, Slováci, už jsme to naznačili, máme velké EGA, myslím, co nám potom aj brání v tom kvalitném vyjednávání. Hovoril jste, že v ostatních krajinách to může být jinak Ako teda m, tie naše národy v tomto posunout? Je to o té tvorbe návyků, Případně o jakých návykoch? Ako to celé zlepšit, aby jsme byli v tom lepší? My nesmíme zapomenout na tu historickou konotaci, která nás utváří tady v tomhle středoevropském regionu. A sice, my jsme vlastně přežili díky opatrnosti, díky přizpůsobení se, díky tomu, že jsme se přimkli vždycky na nějakou silnější stranu, o které jsme měli pocit v té chvíli, že, by, že byla silnější, a teď to můžeme říct historicky, prostě od Habsburku a ještě předtím až, až, až vlastně do dneška. A tam se vytvořil v nás, a teď já budu mluvit o Čechoslovácích, protože to máme podobný tam se v nás vytvořila taková divná představa, že nám furt jako někdo něco chce. A že nás, že všichni se o nás nějak zajímají. Já jak jsem žil dlouho v zahraničí, tak já musím říct, že nám nikdo nic nechce. A nikdo se o nás nezajímá. Mimochodem, pokud si myslíte, že třeba když to posloucháte a teď si můžeme myslet o Miloši Zemanovi cokoliv na světě, um, ale o ní se nikdo nezajímá, věřte mi. Oni ani neví, kdo to je. A pokud mi nevěříte, tak mi řekněte teď, jo, během tří vteřin, jméno rakouského prezidenta. No vidíš, to taky se o ně nezajímáme. Takže tím jsme vyřešili tohle téma. Nikdo po nás nic nechce. Tohle to, když odbouráme, Tam mám velkou šanci, že už budeme víc vyjednávat, mm -hmm. protože oni s náma nevyjednávají proto, aby nás nějak jako zničili nebo tak, když ty případy se můžou objevit, ale protože se s náma potřebují dohodnout. A ty národy, které vyjednávají výrazně lépe než my, tak to jsou vždycky ty národy, které obchodovali. Tam jsou právě ty návyky. Já doporučuji, jeďte se pět do Turecka na Velký bazar, jeďte prostě do nějakých arabských zemí, třeba Indie je skvělá, Číňani vyjednávají výborně, Američani jsou skvělí vyjednavači, Holandiani jsou extrémně, velmi nepříjemní a velmi chytří vyjednavači. <laughs> S Holandianem se fakt blbě vyjednává. Takže to jsou ty národy. Tam, kde se obchodovalo, tam, kde byl prostě celý ten trading celou dobu, tak oni mají tyhle ty návyky a nepřijde jim to divný. A my, když jenom to půjdeme zkusit třeba na ten turecký bazar, a nebudeme to brát osobně, že on nás chce okrást a to je zlý člověk a nejde mu o ten win-win, a my chceme tady dobrý kompromis, a takovýhle nesmysly, a nebudeme to brát osobně, tak najednou zjistíme, že to je hra, a pro ně je to hra, je to baví. Je to baví. V Turecku nebo v těch Emirátech nějakých arabských nebo, jinde, nebo v těch arabských zemích, ale třeba i v Indii v Indonésii, když řeknete hned ano, to beru, tak toho člověka na druhé straně urazíte. Protože oni potřebují, oni očekávají tu slušnost, že s ním budete vyjednávat. U nás je neslušnost tam něčem vyjednávat. A, a, a. a u nich to je absolutní slušnost. A my ve Spojených státech je to taky normální. Tam se vyjednává neustále a ovšem. Eh, radíme, napadá mi, když tak se o tom bavíme, že bychom to mohli zkusit. Dát si takovou Roleplay, aj i když jsme se o tom bavili před podcastem, tak ano, já ja asi trošku budem budem se do toho emočně vkládat, protože zaměstnanec nejsem, ale za poslední týden jsem to řešil s dvoma klientkami konkrétně, kde ten případ poznám, možná bych to teda mohl popísať. Ta klientka vlastně pracuje v firmě. příjmení, datum narození, adresa a firma. <laughs> <laughs> to by mi nepoděkovala. <laughs> Takže pracuje v té firmě rok a na vlastně pozící logistiky, která nie je, nemají tam nějaké konkrétné cíle a plány. Zkrátka robí svoju prácu, nie Je to o tom, že potřebuje naplnit, teraz potřebuje prodat 2 miliardy nějakého jako zboží nebo nějaký služeb, no a chcela by se posunout v té kariére vyššie a chcela by vyšší plat. No a vy můžete být manažer. a já to tak, já to tak zkusím. Čo by na to? Dobře. Dobře, jak vám mám říkat Světlano, nebo můžeme zůstat u Matuše? Uh, můžeme dát, dať... ano, budeme, budem, dajme Matuš, no, normálně, to je budeme. fajn. Já by si na to byl, jako... <laughs> <laughs> dajme, dajme Matuš, no super. Tak... I e, když by byla bomba, kdybyste řekl, ano, radíme, říkej mi Světlano. Je to, no, mě, to, by rozbilo celý. <laughs> tam by co, jsem se už vůbec nevžil. Jako co, do celou toho. podcastovou sféru ano, by to ano. Bylo. Ano. Uh, takže... Um... Asi ten úvod byl teda taký, že oni se dohodli na nastnuti. Nebylo úplně zřejmé, že půjde o tuto tému, ale zkrátka byl to normální rozhovor lidí, kteří si nějakým způsobem dávají feedback po nějakém čase. Takže radíme díky, že jste teda jako dneska dorazil. A rád by se pobavil o, o mojej budoucnosti v této firmě a taktiež rád by se pobavil dnes o tom, ako navýšit můj príjem. To je můj cíl posunout se kariérně i platovo. Moja představa je posunout se o 20 Co um, si o tom myslíte? No, já si myslím, že je potřeba se podívat na to, jakým způsobem zpracováváte všechny zadané úkoly a jestli skutečně všechno plníte správně a v termínu, aby jsme potom mohli uvažovat vůbec o tom, kam se posouvat a jak. Kromě toho. Uh, že my budeme budget řešit až na konci roku a tam teprve se otevře možná nějaký prostor. Rozumím. Ale do té doby je potřeba, abyste, Matuši zvýšil ten svůj pracovní výkon a pořádně přidal. Zatím to vypadá tak, že jste spíš jako v zaměstnanecké rovině. Tak jako, to bych absolutně nevím, co by se na to povedal. No, zkus, zkusil bych tam asi. Rozumím, na, na druhou. To, se, to jsem rád, že si rozumíme. Takže já bych navrhoval, já by som... <laughs> že mi přinesete ty výsledky někdy kolem 25. listopadu a projdeme to spolu. Já k tomu zavoláme Controlling, aby jsme teda věděli, jak vypadá ten váš výkon. Určitě. Tam tam šlo o tu jednu věc, že my jsme se už pro nějaký měsícem bavili, že, že to plním, že jsou vlastně efektivní, že si som jako spokojný, že z toho týmu, který tam je, tak ty výsledky jsou jako v top 2, čo chápem, že nemusí být úplně jako v dnešnej době relevantné pro vás, ale nějaká spokojnost se so mnou tam bola. Takže na základě toho jsem si myslel, že to navýšenie může prísť a že to můžeme tuto tému otvorit. Nerad som čakal asi nějaký jako, nejaký jako rok, takže možno sa aj opýtám, čo teda čo brání tomu, alebo čo můžeme spravit to, aby jsme my jako tým ještě byli efektivnější a a ten ten príjem, alebo o tom príjme se mohli bavit už jako aktuálně, ne za nějaký čas. Tak k tomu, co jste říkal, tak ano, my jsme byli spokojení, to je jasný, proto vás zaměstnáváme, že? A proto jsme vám taky převáděli peníze na účet každý měsíc. Stalo se někdy, že byste ty peníze nedostal? Ne, tak to beru jako samozřejmě, že jako to pípně, no, 15. <laughs> je to samozřejmost pro vás, že vám chodí peníze včas? No, v, samozřejmě vnímám to jako, že ano, že m, za tu práci, kterou odvádzáme, tak, e, tak ano, dostaneme, dostaneme zaplatené. Hmm. A ten dobrý plat, který vám platíme, ano. ten nadprůměrný, tak to je pro vás taky samozřejmost? To sa, nadprůměrnost platu není samozřejmost, Samozřejmě bereme to z pohledu mojho výkonu, že, že to odpověda tomu, co firme dávám a týmu dávám. Takže teď už jsme se zhodli na tom, že my vás platíme vlastně totálně nad trhem, že jo? No, když jsem dobrý, tak ano. No. <laughs> ok, radíme. <laughs> myslím, že, myslím, že uh, jsem neuspěl, ale každopádně. Se Musím říct, že jste si vedl excelentně. A že to vůbec není lehký. V každém případě my jsme se před natáčením bavili o tom, vlastně, jaký chyby by se vám dali. Já jako úplně nerad mluvím o chybách, protože těch chyb děláme my všichni miliardy mm -hmm. každý den. Co se vám, já bych řekl, co se vám povedlo. Vám se povedlo dobře to otevření, vy jste udělal úvod, vy jste řekl, co chcete vlastně. To, to bylo fajn, takže v tu mm -hmm. chvíli jste na mě vytvořil ten tlak a nepustil jste to. To byste mm -hmm. pořád hledal cestu, jak bychom se mohli dohodnout. Byl tam velmi dobrý moment, který byste zavedl, co můžeme v budoucnu udělat pro to s, mým, s naším týmem, um, abychom se posunuli platově dál uh, i v tom žebříčku. To je, to je přesně ono, jo. musíte mluvit o budoucnosti, musíte mluvit o tom, co se stane. Nikdy nemluvte o minulosti, je, vás, mm -hmm. každý manažer vás okamžitě vykostí, je, protože za to už jste peníze dostali. A ještě jeden tip. Před dvěma a půl minutama, vy jste otevřel to téma, že nechcete čekat, a já jsem úplně odvedl ten hovor jinam mm -hmm. a typoval bych, že jste na to zapomněl. Vlastně ano. na ten svůj původní požadavek. Bylo mi to nepříjemné, eh, takže ano, zabudl jsem na to a celkovo <laughs> to vyšumelo. A, a tam doporučuji jenom, že to se stane nám všem. My vždycky máme u sebe. Něco napsaný, tužku a papír, nebo nějaký iPad. nedoporučuji notebook nebo telefon, ono to mm -hmm. pak vypadá, že si nakupujete nějaké oblečení nebo mm -hmm. čtete autoreví u toho. Um, ale napište si to, co jste chtěli, vlastně, abyste na to nezapomněli. Protože opět, jako zkušený vyjednavač na druhé straně a manažeři v těchto otázkách vyjednávají neustále s, těma, s, s těmi zaměstnanci, tak on tu řeč odvede jinam. To znamená, vy se s ním můžete chvíli povídat na to jiný téma a pak se k tomu zase vraťte. Když to nemáte napsaný, mm -hmm. uh, tak na to zapomenete a odejdete s divnou pachutí. Mm -hmm. Právě, že z toho potom vyplně, že jsem si nenaplnil to ani to, co jsem chcel. A no, jako teda reagovat na presně tyto námětky typu, budget máme plný, automaticky vám dojde na navýšení v oktobri, mm -hmm. ako vlastně tu tému vrátit zpět, a dostat se na tu vlnu, že zase vlastně to ten manažer musí vlastně řešit. Ta, ta paní nebo slečna, se kterou vy jste tady tohleto řešil, tak ať se zamyslí nad tím, nebo zamyslete se nad tím, tam je ta kamera, zamyslete se nad tím, jestli víte, jakým způsobem se v té firmě rozhoduje. Jestli víte, jak probíhá plánování tady těchto rozpočtů. Kdo všechno se na tom rozhodování podílí. Jak je do toho zapojený třeba HR. Hmm. A vy vlastně musíte mít představu o tom, jak běží ten proces, kolik času dopředu potřebujete na to, abyste to téma vůbec mohli odevřít a kolik času to asi zabere, protože on ten manažer, i kdyby nakrásně, kdybych já jako manažer Matuši vám chtěl přidat těch 20% a věděl bych, že, že to z vás vytěžím do budoucna, tak já vám to nemůžu říct u toho stolu, protože já to musím dohodnout s, nějakým, s nějakou strukturou kolem mě a, a potřebuju ten čas. Takže vám řeknu, ne, hle, na tu rozpočet budeme teprve rozpočtovat. A to je ten moment, kdy vy vlastně odejdete od toho svého od toho požadavku na peníze a překlopíte to na ten proces. A začnete se bavit o tom, jak dlouho to trvá, kdo o tom bude rozhodovat, mm -hmm. kdy o tom můžeme začít, po jakých stupních to třeba jde. Protože já vám třeba nemůžu dát 20% najednou, ale můžu vám ještě do konce roku dát 6%. A v první polovině příští roku 12% a pak zase uvidíme. Je to blbý výsledek, když máte v horizontu, když máte v horizontu 10 měsíců plus 18%. Jako Nevím, to musíte vědět vy. Ale když o tomhle se nebavíte a je to všechno nebo nic a nepomáháte řešit ten problém, který ten člověk na druhé straně má, tak to nedostanete. Hmm. Jasně, Takže vlastně musíme trochu přistupit na tu hru aj toho druhého člověka, který za tím má nějaký proces a pochopit ho v tomto smere. Hmm. Logicky, my musíte rozumět těm jeho motivům, proč on se takhle chová. Protože jinak by to byla přetlačovaná, a to jako pře vyjednávání není žádná přetlačovaná. To není sumo člověče, to je prostě hmm. uh, to je hra, kde my prostě si musíme navzájem nahrávat, aby jsme my dva společně. Potom dali gól. My dva společně. Vy, vy jste hovorila jednou myšlenku, která mě zaujala, že nemáme řešit minulost v tom rozhovore. A zase na druhou stranu asi je dobré vzpomenout, že ty výsledky byly dobré, že jsem ty očekávání naplnil a i prevýšil. Čině. <laughs> zase typ, jo? Uh -huh. Až budete mít doma se svou přítelkyní konflikt, tak se odvelejte na minulost, kdy jste předčili její očekávání. A sledujte, co se zase bude dít, jo? už nikdo <laughs> To je přesně ono. Hmm. Proto nikdy nevyjednáváme o minulosti. Minulost se nedá vyjednat. A já to úplně převedu Jo? Ten izraelsko-palestinský konflikt, oni ho vlastně nechtějí ukončit. Nechtějí ho ukončit, protože tam je strašně moc peněz, ale teď je to úplná pecka, furt tam můžete zbrojit jo, a můžete se tam opevňovat, pak jezdíte na samity do těch nejdražších hotelů, tam vždycky prostě že ti, ti, ti ortodoxní náboženští specialisté z obou stran tam stráví prostě a zažijí v těch hotelech věci, které u sebe doma nezažijou, takže on to nikdo nechce ukončit. A ta cesta k tomu je, že oni neustále vyjednávají o minulosti a proto se nemůžou dohodnout. Hmm. A my přece nevyjednáváme o tom, co se stalo. My přece vyjednáváme o tom, co se má stát. To, co se stalo, už nevyjednám. To je ztráta času. Hmm. Kromě toho vy ještě říkáte, já jsem dobře pracoval, radíme, a protože jsem dobře pracoval, tak ty bys mi měl dát víc peněz. Takže vy mi vlastně pod Prahově říkáte, že nejsem fér. Že jsem takový kapitalista, který vám pouští žilou. Tak já chápem tomu, že máte budget, takže jste v korporátě, takže to není na vás, že jste závislé, ale ano, tím chcem říct, že, že se cítím na navíc. Hmm. Tam je otázka, jestli říkáte, že se cítíte navíc a tím a i třeba něco přinesete, anebo jestli jenom říkáte, já vím, že mi dáváš málo peněz a nejseš fér. Jakmile tohle to tam začne jakoby uh -huh. smrdět v tom vzduchu tak poškozujete vztah s člověkem na druhé straně. Hmm. Nebo vy máte rádi, že někdo přijde a na Matuši, jako podle mě, tyho, to ty vůbec fér. nejseš fér. – No to je konec, no. No. Hmm. A vy jste férovej, že jo? – Presne tak. <laughs> – <laughs> Čo v volné priestory? Riešime to častokrát, protože teraz cez pandémiu nebyla jiná možnost, ale spájat se se so svojimi kolegami cez Zoomy a zešili všechny možné jako věci, Odlišuje se to v něčem, alebo čo tam možno pozmení v té retoriky nebo celkovo v tom přístupe. Tak samozřejmě platí ty, ty, ty nejdůležitější pravidla, co jsme říkali, že jste připravený a tak dále. Já vždycky doporučuji, neosekávejte to. Jo. No, za normální okolnosti my jsme přišli na nějakou schůzku, tam jsme si chvíli povídali, dali jsme si kafe ještě, někdo si odskočil na záchod nebo něco, probrali jsme, jaká byla cesta a jako, navazovali jste tam nějakou hmm. formu vztahu. A dneska to funguje tak, že my prostě máme 10.45, prostě Zoom vyjednávání, jo, teď se rozsvítí v oba tam jsou, řeknu, tak jdem na to. Hmm. Takže tohle to mizí a... E, Víte co, vědnávání v online prostoru prostě není nákup šlapky na karláku. Kde prostě dáte, ještě, já nevím kolik, prostě jo, pětistovku nebo něco, ona skočí do toho auta a postará se u vás, jde a ani tam není ahoj. Jo. Takže nepřistupujte k tomu takhle a budujte tam ten vztah, investujte těch pět minut hned na začátku. To je jako první velká chyba, která se nám děje. Ta druhá velká chyba, která se nám děje, je, že nemáte alespoň dvě Wi-Fi. Mm -hmm. Těch nejdůležitější moment, jestli to zadrhne něco, vypadne a, prostě, a tak dále. Máme dvě rozdílné Wi-Fi od dvou rozdílných operátorů, prostě pokud chcete vyjednávat. Třetí, máte blbej mikrofon. Jo, ty lidi prostě mluvějí přímo do toho předraženého notebooku jo, a si, že tam je dobrý mikrofon. No není prostě. Jo. Vy se musíte rozhodnout, jak chcete, aby na vás bylo vidět. Chcete trápit ty jich oči, jsme zase u taktiky, takže máte horší nebo ostřejší světlo, anebo chcete, abyste je ukolíbali a tím pádem je na vás dobře vidět. Další velká chyba, která se nám tam stává, je, že pokud nechcete, aby si něco odnesli, tak to nezdílejte na obrazovce. Lidé často tam ukazují neuvěřený dokumenty, nepropočítané tabulky a tak dále. Uh -huh. A prostě tohleto print screen udělá jenom hlupák, protože to tam vidíte na tom zoomu, že udělali print uh -huh. screen, uh -huh. Hele, ale vyfotit to z podstolu prostě mobilem. Jo. Teď to se tam normálně děje. Oni pak pracují s nějakými vašimi daty, ty jsou ještě nedokonalí. Uh -huh. Takže tohle to je velká chyba. A musíte. My říkáme ve vyjednávání, že musíte věnovat 100% pozornost člověku na druhé straně. A v tom online to platí taky. I když na něho hůř vidíte a nesedí tam s váma, musíte sledovat to, jestli se mu něco líbí, nelíbí, jak vám reaguje, jestli vás vůbec poslouchá třeba, nebo jestli vám rozumí. A to se tam taky neděje. Je to taková zase jako kecárna často, jo, že ty lidi tam jako mluví okolo sebe jo, a vlastně se tam nepotkají. Pak je těch schůzých strašně moc a to poslední je, to jste, taky stalo v té pandemii, on měl každý pocit, jako že musí něco dělat teda. Mm -hmm. Takže měli 16 zoomů za den. <laughs> tak kdybyste měli 16 schůzek za den. Mm. Vůbec nerozumím tomu, co je na tom produktivní. Takže zamyslete se nad tím, aby ty, ty vaše zoomové nebo, nebo teamsové setkání nebyly jenom jako důkaz, mm -hmm. že něco děláte. Za tu vašu kariéru a za těch stovky jednaní, které jste už mal, tak které bylo také možná pro vás nejzajímavější? Tak nejzajímavější jsou věci vždycky, když tam jde o lidský osudy. To jsou, to jsou třeba, když se rozchází pár, mají děti, teď třeba spolu i budovali firmu a to jsou jako, to, to jsou opravdu jako zajímavý momenty. To, že vyjednáváte třeba, já nevím, prodej firmy nebo nebo, nebo nákup firmy, nebo uzavírání to je jako fajn, ale to se děje jako milionkrát. Ale když někoho doprovázíte při vyjednávání, kdy se třeba dělí majetek třeba i mezi bratry, mm. uh, my jsme doprovázeli jeden takový případ, zemřel otec, zůstali dva mm. bratři. Jeden, uh, jeden takový pracovitý, voda jak živá, v školy, tam pracoval v té firmě, na účtu miliarda dolarů, jo, prostě mm. není špatný vůbec. A Voda, vod, žila tam pracoval, a, a ten druhý, ten mladší, tak to byl spíš jako tak párty, jako taky ty bílé prášky, co se vdechují do nosu. Uh, uh, mouka. Mouka. <laughs> vy tomu tak říkáte? Ne, ne, <laughs> <Popradu>. <laughs> A, a <laughs> nemáš mouku. <laughs> a teď, když má hrubou nebo hladkou. <laughs> uh, no a párty a holky a tak dále. A on byl jako spíš takový jako kontaktní typ, takže ale on do té firmy vodil. Vodil vlastně z tady těchto párty, kontaktů, hmm. protože nechodil do klubu, kde prostě vstup stojí 100 korun. Tak vodil prostě biznis, vlastně, jako hmm. kontakty, nějaký. A no, a když ten otec zemřel, jo, tak nenechal závěť, což je mimochodem fatální chyba, a oni se sešli u toho, u toho notáře. Hmm. No, a co si myslíte, že si myslel ten starší, který tam odeřil pracoval v té firmě? Že se věc, Že se vydejí Co si myslíte, že, ten, že že si myslel ten mladší? – To jste Přesně tak, protože tam hodil ty kontakty. Že? Tak, a už, no, oba, a už byl uhum. konflikt na světě. Jo? Hmm. No a prostě strávili dlouhou dobu různýma bitvama o majetek. Hmm. A tohle to nejsou hezký případy, ale jsou zajímavý, protože tam jde o víc vlastně. Tam jde o to, co si o sobě myslíte, o vašich nějakých nárocích, ale i třeba historicky, co si tam kdo udělal. Hmm. A je to sice zajímavé, ale jsou to tragédie. Stejně jako ty rozvody jsou tragédie a tak dále. Takže vlastně jako vyjednávat smlouvu je těžký, je to zajímavé, ale je to vlastně legrace oproti hmm, tomu, oproti. když koukáte na lidský osud. Radíme, keď se ještě do jedné konkrétné témy, a to je aj téma penězí a konkrétně to, ako vy s nimi pracujete. Pýtáme se do našich hostí, vždy nás to zajímá. Tak... tak, například jako beru peníze za rozhovory. Jo? to jsme nevěděli, že to, je už no to pozdě. nevadí, teď už to víte. Řekněte, ano, jsem zrozuměn, jo, tady máme to natočený. Čo vy a investície? Investujete, alebo investoval jste v minulosti? Uh, investoval jsem samozřejmě většinou neúspěšně, teda jsem jako špatný, špatný investor mě... Uh, vždycky každý jako obala takže jsem přišel o spoustu peněz uh -huh. a nakonec jsem si řekl, že nebudu podstupovat žádný jako rostodivný investiční pokusy do, do komodit nebo, nebo akciových trhů, kterým nerozumím, nedej bože kryptoměny, to je úplně mimo mě, uh, takže já jsem ten konzervativní typ. To je věc, na kterou si můžu sáhnout, nebo o které vím, že existuje. Takže například nemovitosti, um, to je asi to je nejvíc ten směr, kam já ukládám peníze a je to jenom proto, že fakt jsem dezorientovaný. A kdyby vy jste ze mě chtěl vytáhnout prachy a mně by to znělo celý logicky a teď ještě jsme si tady povídali celou dobu ano. a já vím, že dobře vyjednávat, tak bych řekl, jo, ty Matou, už je dobrý kluk, tak já mu to pošlu. Jo. Tak jsme dohodnutí. <laughs> <laughs> Takže nehnutelnosti, to je vaša strategie. Ty minulé, co jste hovořil, ty zkušenosti, které nevyšly, akciové trhy například, tak to bylo něco, že jsi si vybíral nějaké konkrétné akce, kterým jsi vedou, že vyliť nahoru a oni šli na, naopak dole? To nejenom, to, nejenom to, ale třeba i nákup podílu ve firmě, mm -hmm. kde vlastně se ukázalo, že ta firma není ani tak hezká, ani tak zdravá, ani tak dobrá, nemá ani ten produkt, o kterým jsem si myslel, že ho má. Mm -hmm. A to pak jenom na to koukáte, jak vám prostě ty peníze tam mizejí v černé díře. Mm -hmm. A třeba i mi kamarádi mi říkají, ty radíme, oni tě podvedli, prostě suď se s nimi o ty peníze. Já jsem v jednu chvíli Uh, no, vyjednávat, to, no, když tam nic není, tak si nemáte o co, ani o čem vyjednávat. Já jsem v jednu chvíli ty peníze škrtl a řekl jsem, OK, stalo se. Uh -huh. uh, nakoupil jsi dobrou zkušenost, uh -huh. že vlastně musíš uh, dělat věci, kterým rozumíš, anebo s lidma, kterým skutečně důvěřuješ. Hm. Takže takhle. A já mám třeba kamarády, co investují do nějakých uměleckých děl, což já jsem kulturní barbar, já jsem ještě neviděl asi, ty to nevím, jestli na nás nekoukají umělci, jo, ale... Jasný... To jsem radši no, <laughs> ale ne, jestli... <laughs> já, jsem já se neviděl třeba hezký obraz, jo. Hmm. Jako, jednou jsem byl, se podíval na Picasso, a co je na tom hezkýho, proboha. Jako teď upřímně. Vlastně jsou vlastně hra na ty věci tam, jo, a tváří se to, že to jsou lidi, nebo nevím, jo. Takže, takže... takže, takže já tomu ani nerozumím a a vlastně mě to ani nebaví, no. takže. Hmm. takže já, se, těch... já, se, jako radši si společnostmi a společně s těma investicemi asi vždycky musím udělat nějakou radost. Uh -huh. že říkám, to je jako, tohle to mě baví. Uh -huh. a to, to, takže já, když třeba kupuju nějakou nemovitost, tak vlastně já si nejdřív musím umět představit, že bych tam bydlel. A, ah, OK, že připojáte příjemné zažitečně. Ke jste hovořil o těch cílech o vyjednávání, že člověk by si měl určit nějaký cíl, jasný cíl a s tím na tu schodku ísť. tak v rámci peňazí máte třeba vy nějaké cíle, že máte představu, tak já nevím, uvedem teraz príklad, za 5 rokov jsem má toľko bytů, které mi zaplatí takúto částku a jinými slovami som finančně závislý a nemusím predať už nikdy nič. Je tam nějaká taká myšlenka? Tak, já bych ešte trošku korigoval to, že máte cíl, se kterým jdete na vyjednávání, to je chyba. Mm -hmm. Vy musíte mít cílový prostor. Od do. Mm -hmm. no, protože jenom jeden cíl, jeden, říkme, ten terč, jo, to, ten cílový bod je strašně málo a budete hrát dva bank budete ve velkém stresu. Když mm -hmm. máte víc těch věcí, které můžete chtít a rozšíříte ten prostor, tak se budete volně pohybovat. No a tady tohle, co byste říkal, ten plán, hle, to všechno zatím u mě selhalo. Mm -hmm. Já jsem měl původní plán, že ve 30 budu rentier. A viděl jsem se prostě, a tenkrát frčeli Maldivy, takže já jsem říkal, že jsem se vrátil z Maldiv a říkal jsem, jo, tak to je super, jak mi bude 30, tak prostě já tam budu se válet v tom písku a budu tam chodit prostě takový ty, jak se to řekne, Maldivy včanky a budu mi tam obsluhovat, obvývat nějakýma věcma a budeme tam prostě no dělat. Já, prostě bude jo, úplně... No a to neklaplo, jo. A to neklaplo. To neklaplo. A pak jsem říkal, takže to bude v 35, to taky neklaplo. <laughs> pak jsem říkal, ve 40. A já jsem nakonec zjistil, že vlastně ono, vy vlastně musíte směřovat ne k tomu, kolik máte peněz, ale jak moc vás to udělá spokojeným a šťastným. Hmm. Protože existuje spousta lidí, kteří vydělávají hodně peněz a šťastný je to neudělá. Já musím říct, že já jsem si teď kupoval nedávno auto a hezký auto i relativně jako drahý auto a to není radost. A myslel jsi, si, že to bude radost? No, no, ne, to jsem si ani nemyslel. Uh -huh. Já si nejezdím na okruhy a prostě jako nezávodím v autě. Já mám kamaráda, uh, on má, uh, Jirka Pech, uh, vlastní firmu PKV Zbrá. On jezdí na okruhy, ho baví auta, on si koupí auto, Tam z to má obrovskou radost. A to je ten rozdíl. To znamená, pokud vás peníze udělají šťastnými, tak to je přece ten cíl. Uh -huh. Nemůžeme vydělávat jenom peníze pro peníze, nebo můžeme. Můžeme. A když se podíváte na ty zachránce uh, lidstva, a tohle to se vysílá v Čechách? Ano, jo, všechno, v celém světě. Jo, v celém světě, ale tak v Čechách tak vlastně můžu, tak, tak můžu pomluvit slovenský politiky. Jo, tak, a určitě. A uh, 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 když, uh, když se podíváme na Matoviče, uh, tak ten má peněz evidentně dost, jako úspěšně podnikal, uh, přišel zachraňovat uh, vlastně všechny okolo. A teď, jako vy, když se na něho podíváte, teď jako ten člověk je jenom o penězích. Jako chceš fakt žít a pracovat a se s člověkem, který je jenom o penězích. Takže peníze jsou fajn, nastavujete si tam ty cíle, já to dělám taky, já taky vím, mm -hmm. jako, jaký mám rozpočet, kolik, kolik mám investovat, vím asi, kolik z toho chci vydělat. Mm -hmm. A nedělám to proto, abych ty prachy měl, ale dělám to proto, abychom mohli vést spokojený život tak, jak si ho představujeme. Mm -hmm. A jestli tam na konci bude, hele, o x víc nebo míň, Nevím, no, jako s těma chybama tam asi, který já dělám, tak jich asi bude, tak jich asi bude uh, mín těch peněz. Ale pokud to pozůhá někdo, kdo tomu fakt rozumí, jo, jste féroví borci <laughs> a nepustíte mi žilou, tak mi normálně napište. <laughs> a uvidíme, co se dá dělat. No. Uh, radíme, už jsi vlastně to popísal, co vlastně ty peněze pro vás znamenají a že to je něco hlubší, splnit si nějaké uh, svoje představy do budoucna, žít vlastně spokojnější. Um, keď se pozrieme na to, um, ako by taká ideální investícia mohla ako by vyzerať. Máte za tím představu takovou percentuálnu, že koliko by to mohlo být? 3, 4, 5%? Alebo to vlastně řešíte skoro z pohledu toho, že nechcem ty peněze ztratit už dnes? Myslíte, myslíte z hlediska výnosové? Uh -huh, ano. Uh, no tak já si myslím, že to je, je hrozně nezajímavý tady tyhle ty výnosy 3, 4%. Uh -huh. to, to je prostě to je, já nechci Zudný. jmenovat nějakou známou třeba komerční nebo jinou banku, jo, ale tam prostě, když dáte ty peníze, tak oni vám naslibují 3%, a to je, to je přece jako... To je hrůzo strašný, a to, je, to, je, to, ani neví, to ani nevím, co bych na to řekl, kdyby zase, jestli někdo přijdete se třema procentama, tak to nedává smysl. To to budeme mít, to ztratíme čas. A, a za, na druhou stranu to nesmí jako nějaký nereálný, protože s tou, s tou mírou toho výnosu samozřejmě roste i míra rizika. Mm -hmm. A já třeba... Znám spolupráci s člověkem ze Slovenska z okolností. Mm -hmm. On investuje do zlatých dolů. Uh, mně to přijde fakt zajímavý, Jsou tam i zajímavý procenta. Zvažuju, že tam ty peníze do toho dám. Chci se na to letit podívat, ale že ten důl mm -hmm. existuje. Mm -hmm. A, a bez ohledu na, na to, jakou díru v zemi mi ukážou, že stejně se tam nedomluvíš, čí to je teda. Mm. Um, ale aspoň pro dobrý pocit. Um, mně se líbí ty takové ty strategie, kde prostě furt ještě vidíte furt ještě vidíte na, na to, že ty peníze tam něco dělají, um, a máte slušný výnos, a já na to koukám v těch, třeba u těch nemovitostí, pokud tam není alespoň, alespoň 8 tak to vůbec nekoupím, mm -hmm. že to pro mě nedává žádný smysl, to radši utratím. Hele. To si radši... Já mám rád hodinky. Takže... – Srdcovka. Vaše srdcovka ano, jsou já, já, mám, já jsem si zakázal teď prostě se na to koukat na někam chodit, protože to vždycky dopadne blbě. Aha. Nebo dobře vlastně to dopadne. <laughs> vždycky to dopadne dobře. Akorát, že to pak nic nepřináší. Um, a, a to radši utratím. Je to, než abych prostě si přinesl 4% tak si radši asi koupím něco hezkého, nebo poletíme na dovolenou a Aha. užiju si to tam. No to, to je jasně vydefinovaná investiční a finanční strategie. Fakt, co jsem s... ani nevěděl, jsem takhle bystrý. No, či? vidíte, prostě pokud je pod 8, radši to utratím. No a tím pádem řešíte investice za 8. A víc. Mhm. Radíme, díky moc a zadně šok. Uh, já si myslím, že to bylo, jako pre mě to bylo, jak jsme měli ten rozhovor, tak ještě stále mám u sebe ten pocit. Já jsem se do toho naozaj jinak žil, <laughs> Takže uh, bylo tam velmi zajímavých uh, pár momentů a je mě, takže díky ještě rád, že jsi přišel, že jsi nazdělal, a i svoje investičné trochu úspěchy, neúspěchy a strategiu. A budeme držet palce, nech se vám všetkom darí nech všetky hodinky další, které ještě utratíte, budou krásné. A mě budu... za to doma nikdo nechválí. Ne? <laughs> Uh, takže díky ještě raz a možná někdy na buduce. Já moc děkuji za pozvání a hlavně pokud investujete peníze, pokud investujete peníze, tak investujte tak, aby jste na konci byli šťastní. To je to nejdůležitější. já to můžu říct, protože já jsem fakt starý už. Díky Matuši. Děkujeme.